Já jsem na procházce a zkouším nové sluchátka, tak si to strašně užívám. A jdu zase ke křižovatce a zpátky. Je to sice nuda, ale nemusím nad tím vůbec přemýšlet a poslouchám hudbu a jdu automaticky. Autopilot. Tak jsem právě dorazila domů, byla jsem i na nákupu. Koukala jsem se teďka na krokoměr a mám tam necelých 9 kilometrů. A přemýšlím nad tím, že si musím koupit pořádné světlo. Já jsem hrozný lempl v některých věcech a nemůžu se dokopat do věcí. Když už někdy do něčeho jdu, tak mi přijde, že pořádně, ale často mám problém s některýma věcma. Nejsem úplně důsledná. Často se mi stává, že se do něčeho pustím, řeknu si, budu to dělat pravidelně, ale absolutně to nezvládám. Přitom mi přijde, že někdy se to daří, jo? Záleží jak co. Já jsem si dokonce psala diář asi 5 let, nebo nevím jak dlouho. A psala jsem ho každý den. Každý den jsem si psala základní věci, co jsem v ten den dělala, s kým jsem se viděla a byla třeba na kafi. Protože já mám pocit, že si nepamatuju svůj život a tohle mi přišlo jako dobrý způsob, jak si uchovat lépe ty vzpomínky a několikrát se mi to osvědčilo, že jsem potřebovala něco dohledat a přesně jsem měla důkaz, že fakt, jo, stalo se to tehdy a tehdy, nebo viděli jsme se naposledy před 3 roky a 5 dny, jo, jako rozumíte asi, co chci říct, a teďka je první rok, kdy jsem to nezvládla a prostě to nepíšu a řekla jsem si, že zase začnu od příštího roku. No ale tím jsem chtěla říct, že mám s tím fakt problémy, ale zároveň vím, že někdy dokážu být důsledná, když jako chci a když mi na tom hodně záleží. No, najít ten balanc je někdy těžké, tak právě s tím světlem nad tím uvažuju už dlouhou dobu a pořád jsem se do toho nedokopala. Ale věřím, že se do toho dokopu časem. No, je to taky šílené, když toho chcete hodně, tak samozřejmě nemůžeme dělat všechno naplno a musíme si vybrat ty priority. No a já jsem tady teda dala alespoň filtr teďka a celkově jsem přemýšlela, jestli ta má videa nejsou tmavá a nemám si tam dávat nějaký zesvětlující filtr. Na druhou stranu bych chtěla zprostředkovávat tu realitu i ve smyslu toho, jak já vypadám, a vím, že ten filtr zakryje některé věci a není to potom zase tak realistické, takže úplně nevím. Asi to budu nějak kombinovat, ale ještě uvidím, asi bych jako ráda ukazovala i ty své v uvozovkách nedokonalosti. Mě strašně vadí teda slovo dokonalost, já si myslím, že ta by se měla úplně zrušit jako to slovo. Právě jsem si udělala oběd, tak ho dnes ukážu. Jsou to špagety se sojovýma nudličkama a zeleninou. Dala jsem tam cuketu, papriku, čerstvou okurku, ale taky žampiony a rajčatovou omáčku. To je, myslím, všechno. Vím, že to nevypadá nijak extravábně, ale já se ve vaření nevyžívám a už vůbec ne v nějakém aranžování jídla. Možná i proto jsem nikdy extra jídlo nezveřejňovala. No a pustím si k tomu Lighthouse. Já jsem si ho dneska pustila poprvé, první díl té druhé série. První sérii jsem vůbec neviděla a bavilo mě to. Já mám ráda takové ty věci, u kterých můžete vypnout, nemusíte nad nima přemýšlet. A potom, až to s ním a dokoukám Lighthouse, tak půjdu na procházku. Tak já jsem před chvílí vyšla na procházku a když jsem si pustila k tomu obědu ten Lighthouse, který jel online, tak jsem zjistila, že je to ten stejný díl, asi ten první, který jsem už dneska dopoledne viděla. Tak jsem měla smůlu. Já jsem si fakt myslela, že to bude nějaký další díl a ne, že jako se podívám na nějaký díl, který je na internetu a oni ho pak vysílají v televizi. To je fakt divný. Asi dojdu dneska ke křižovatce opět a zpátky, pak možná zajdu zase do obchodu, to je už takový můj rituál. No a pak domů a pracovat, makat. Musím to odmakat co nejvíc teďka, protože pak je ve čtvrtek svátek, jdeme na návštěvu, v sobotu, v pátek jedeme na Jižní Moravu k babičce a dědovi, vrátíme se v neděli, takže nebudu 4 dny nic dělat
Tak to teďka naháním. Tak ode dneška asi na cílené procházky chodit nebudu, na takové ty svoje ke křižovatce a zpátky, nebo za křižovatku a ještě dál, protože dnes jsem chtěla dohnat nějakou práci a večer se chystám do nahrávacího studia, tam budeme ještě předělávat moji písničku Petr a Lucie, ke které mám i videoklip. Ta písnička je moje ve smyslu toho, že jsem interpretkou, jinak ji složil někdo jiný. Ale je to vlastně první taková věc, kterou bych se chtěla prezentovat jako zpěvačka. A proto i ten videoklip, který už nebude úplně amatérský. No, možná bych mohla říct, že profesionální. Tak, abych to neokecávala. Dneska teda jsem nebyla na procházce a pojedu jenom do toho studia. Zítra máme jít na návštěvu, takže to se tím nebudu stresovat. Já fakt potřebuju mít na to klid a ne, že jako ježiš, honem, honem, rychle ke křižovatce a zpátky a potom musím rychle makat a to nemám ráda. V pátek jedeme k babičce a dědovi, takže já to teď vůbec do neděle řešit nebudu a asi zřejmě půjdu na procházku až v pondělí na takovou tu cílenou. Včera jsem se fakt rozčílila, protože se pod mým videem objevily některé komentáře, které byly úplně na hlavu. Za prvé, nechápu, jak si někdo z minulého videa mohl vzít to, že já se snad vysmívám sportovcům, nebo že snad říkám, že lidi s nadváhou jsou všichni zdravější než všichni sportovci. Naopak, já si myslím, že nejde generalizovat, ale myslím si, že existuje tendence, že se na sportovce nahlíží jako na bohy, když to přeženu, a na lidi s nadváhou jako na lenochy, kteří nejsou ničeho schopní. A tohle mi vadí, vadí mi tyhle předsudky. Nikomu bych se nikdy nevysmívala. Určitě nechci nikdy generalizovat a říkat, že všichni tihle lidi jsou takový a makový. Tak to není, právě že jsme každý individuální. Já si uvědomuju, že předsudky máme každý z nás, ale je důležité s nimi pracovat. A pokud jsme si vědomi nějakého problému v určité životní oblasti, tak je strašně důležité o tom mluvit a nabádat ty ostatní k tomu, aby se nad tím zamysleli a otevřít jim ty oči v tomto. Já vím, že se nám to nemusí podařit u všech a že někdo si jede to svoje a není ochoten přemýšlet i nad jinými úhly pohledu. Ale pokud víte o nějakém problému, který je v té společnosti, tak rozhodně mluvte o něm. Já si myslím, že to může pomoct a je to hrozně důležité. Takže to, že jsem mluvila o lidech s nadváhou a sportovcích, tak jsem pouze demonstrovala ten problém v té společnosti, který vnímám. To je všechno. A stejně to někteří nepochopili a museli zase se do mě pustit, jak já srovnávám obecně lidi se sportovcema, co si to dovoluju, jo? Ale zase se tím krásně ukázalo, že ty předsudky vůči obézním lidem ve společnosti existují a že to, co dělám nebo to, o čem mluvím, je dobře, protože je to potřeba. A někteří si pojedou pořád to svoje, ale když o tom budeme takto mluvit, tak rozhodně navedeme x lidí k tomu, aby se nad tím zamysleli a rozhodně můžeme něco změnit. Nikdy jsem neřekla, že obezita jako taková je zdravá. Nikdy jsem nikoho nenaváděla k obezitě. Přesto je mi toto vyčítáno a mnozí mi píšou, že propaguju obezitu. Nechápu, jak na tady tohleto přišli. Já se pouze snažím nabádat ostatní k vzájemnému seberespektu a k tomu, aby se nekecali do života a neubližovali ostatním. To je všechno. A vidím tady ten problém toho, že lidi s nadváhou jsou vnímáni hodně negativně a jsou v té společnosti nějakým způsobem utlačováni. Já nevím, jak to teďka mám vyjádřit, ale vidím tady tento problém, tak na něj upozorňuji. A právě proto jsem použila ty vrcholové sportovce, kteří ničí svoje těla, ale nikomu to nevadí. Mně to taky nevadí, je to každého věc. Je to v pořádku, jestli to chcou dělat, tak to budou dělat a je to v pohodě.
Já pouze říkám, že tady to nikomu nevadí, ale stačí, že má někdo pár kilo navíc a všichni se můžou posrat s prominutím. Takže tohle mě neskutečně vytáčí. A jenom tady pro jednu paní, která mi napsala, že nemám kritické myšlení, sama ho nemá, protože interpretovala úplně špatně to moje minulé sdělení a vzala si z toho úplně něco jiného, než jsem se snažila říct a úplně to přetočila. Tak pro tady tuhle paní speciálně nemusela jsem dlouho googlit a vygooglila jsem si termín muskulární dysmorfie. Tak nejen pro tuto paní tady přečtu kousek toho, co jsem vygooglila. Podotýkám, že jsem to zatím nijak odborněji nenastudovala, ale zřejmě se k tomu dostanu, protože vám přečtu o jedné poruše příjmu potravy a právě těm bych se chtěla do budoucna věnovat. Takže muskulární dysmorfie je duševní onemocnění, které se řadí mezi poruchy příjmu potravy. Postihuje především muže, ale ženy nejsou výjimkou. Týká se chorobné závislosti na cvičení a snahy zmohutnit vlastní tělo svalovou hmotou. Příčiny: bigorexie, to je asi druhý název pro muskulární dysmorfii, to netuším, dostuduju, ale bigorexie vychází ze syndromu malosti. Bigorektici mají pocit, že jsou drobní, slabí a málo svalově vyvinutí. Tento komplex pak řeší neuměrným cvičením, kdy se snaží své sebevědomí najít v posilovnách a usilovném cvičení. Příznaky. Jedinci postihnuti touto poruchou jsou schopni trávit v posilovně několik hodin denně. Jídlo je často hlavním a zároveň jediným zájmem. Konzumují nadměrné množství potravy, podporující tvorbu svalové hmoty na bázi bílkovin, aminokyselin a anabolických steroidů. Mezi ně patří proteinové koktejly gainery, kreatin, BCAA, doufám, že to čtu dobře, a jiné doplňky stravy. Ale teď to podstatné. Rizika bigorexie. Kvůli náročným tréninkům, přetěžování organismu a malého množství regenerace dochází k poškození hybného systému. Nadměrné množství svaloviny má pak negativní dopad na lidské tělo a svou váhou svaly zatěžují klouby a kosti. Takže je to přesně to, co jsem říkala v minulém videu. Vysokým příjmem energie a bílkovin také ničí svá játra a ledviny. Takže nic zdravého, a myslím si, že tohle to se bude týkat asi většiny kulturistů. Mimochodem, já jsem s jedním kulturistou mluvila a on mi vyprávěl o tom, co dělá před soutěžema, to opravdu není nic zdravého, a i mi vyprávěl to, jak potom většina z tady těch kulturistů po těch soutěžích naběhnou do mekáče a tam se totálně zprasí. Ale tohle nikomu nevadí, protože je to pan kulturista, který je sportovec a dokázal to hodně a sebe zapřel se a tak. Jo. Já si z toho musím dělat takhle trochu srandu a musím používat tu ironii. Já tím nemyslím, že oni by byli špatní. Já je taky obdivuju z určitého pohledu. Ale já jenom říkám to, že oni nemají zdravý styl života a nikomu to nevadí. Furt se jenom snažím říct jednu a tu stejnou věc, že existují předsudky vůči lidem s nadváhou a obezitou. Dále jsem četla rozhovor s Václavem Buncem, odkaz vám dám určitě pod video. A mimo jiné v tom rozhovoru zaznělo, že vrcholový sport není zdravý a taky, že obezita není zdravá. Nicméně mám tady zaznačený kousek, kde je napsané: mimochodem, ne každý tlustý musí mít problém. Asi před 2 roky přišli Britové s takovou studií. Když jste obézní, můžete mít dokonce lepší prognózu na přežití. Týká se to ale jen určitého procenta lidí a hlavně musí se hýbat, vykřičník. A to si myslím, že je vlastně úplně nejvíc, že ta nadváha opravdu nemusí být problém. Samozřejmě nějaká extrémní obezita bude asi vždycky blbě, ale nějaká nadváha
opravdu problém není za mě. A jsem o tom přesvědčená, dokonce jsem si vygooglila i takzvaný paradox obezity, který zase nemám nastudovaný nějak odborněji, viděla jsem i, že je to mýtus, nicméně jsem asi ve dvou docela ověřených zdrojích viděla, že se o něm mluví i z hlediska toho, že lidé nad 65+, s mírnou nadváhou, jsou na tom lépe než lidi, kteří tu nadváhu nemají. Samozřejmě zase mírná nadváha. Jo, ale tady tohleto si určitě ověřte, když tak sami, rozhodně bych nerada šířila nějaké informace, které nejsou pravda, ale myslím si, že tady pro tyhle účely ten selský rozum opravdu stačí a odborněji si to určitě budu taky nastavit. Studovávat, hlavně pokud jde o ty poruchy příjmu potravy. A ještě jsem chtěla přečíst jeden kraťunký úryvek nebo spíše větu od toho Václava Bunce, který tady píše na otázku, jestli bude sledovat olympiádu, tak odpovídá, ale ano, určitě budu. Ale pořád přitom vidím, co zatím je, kolik lidí příprava na olympiádu dostala do stavu invalidů. A já bych chtěla navázat, protože když jsem byla na té fyzioterapii, na té vstupní konzultaci, tak mi tam ta fyzioterapeutka řekla, kdyby byli všichni tak jako vy, takovýhle mobilní, tak já bych byla šťastná. A tam chodí právě i hodně vrcholových sportovců. Takže trošku nadneseně paradox obezity. Já jako obézní tam přijdu a jsem na tom vlastně dobře, ale chodí tam mnoho vrcholových sportovců, kteří na tom nejsou ani zdaleka tak jako já. Jako já vím, že mě to může dělat do budoucna problémy, pokud nezhubnu. Ale proč bych kurňa pořád měla poslouchat nějaké narážky? A tohle mi na tom vadí. To je všechno, co chci na tom říct. Nikomu se nesměju, neříkám o nikom, že je špatný. Sama obdivuju ty sportovce, ale vadí mi, že neustále někdo zhazuje lidi s nadváhou. Tak ještě poslední věc, i když už je úplná tma a už se jenom opakuju. Ale já třeba mám asi 30 kilo nadváhu. A chodím každý den na cílené procházky a v průměru ujdu 7 kilometrů denně. A teďka máme nějakého kulturistu, který zatěžuje svoje tělo, přibírá v určitých fázích hubne, má velké výkyvy váhy, hladoví, pak se přežírá. A potom máme třeba nějakého dalšího vrcholového sportovce, který zatěžuje svoje tělo a já se ptám, jaký životní styl je zdravější? Já si myslím, že se na to nedá tak jednoduše odpovědět, ale já jsem prostě samozřejmě ta nejhorší ze všech a můžu se jít zabít, protože mám 30 kilo navíc a jsem líná a nezvednu tu prdel. A tím už bych fakt skončila, ale chci na tom ukázat, jak je to nesmyslné, to přemýšlení a že opravdu nelze generalizovat, nelze házet všechny do jednoho pytle. A stejně tak ani s těmi sportovci. Je určitě milion sportovců, co sportuje tak akorát a je to v pořádku a třeba žijou úplně nejzdravěji ze všech. Rozhodně, věřím tomu, jo? Není to tak, že říkám, všichni sportovci jsou špatní, všichni sportovci žijou nezdravě. Vůbec ne. Ale mnozí sportovci ano. Zvláště vrcholoví. Je to tak. Takže jenom takové zamyšlení v rámci těch předsudků. O nic víc mi nejde. Tak jo, já už fakt končím, už to vypínám, jdu si rychle udělat jídlo a jedu do toho studia. Tak jestli jste mě poslouchali celou dobu, tak děkuju a jste dobří. Chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne, nestíhám, nestačím, nestihnu to, nesvačím. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Já jsem včera vůbec nestíhala natáčet, tak natáčím aspoň rychle dneska. Teď se chystáme a už jsme měli samozřejmě vyjet, jako vždycky. Já to nikdy nestíhám, já se vždycky totálně zasekám. A poslouchám jenom, že jsem měla být rychlejší.
Klasika, klasika, klasika. Takže za chvilku jedeme k babičce a dědovi na Jižní Moravu. Vůbec nevím, jak to budu zvládat s natáčením, ale asi něco zkusím z auta nebo někde zvenku nebo něco, ale před nima se mi úplně moc nebude chtít asi. No a včera na té návštěvě byly nějaké oříšky, buchta, takové věci, jo, takže dávala jsem si, ale myslím si, že docela ku podivu střídně, že jsem se fakt nepřežírala, takže já jsem spokojená. Protože s tím jsem taky měla, tam slyším jenom smích, se musím taky smát, s tím jsem měla docela velké problémy dříve s těma návštěvama, protože jak na tom stole byly všechny ty věci, tak já jsem se nemohla zastavit a mám to do dneška s tím ten problém, ale zjistila jsem, že zdaleka nejsem jediná, že těch lidí existuje víc a ne, nejsme exoti, protože to prostě jako nejde, že tam to jídlo na tom stole, já si myslím, že to je jako normální, jo, ale jo, psali mi i nějací lidi, že se cítili pak trapně a že dokonce jedna slečna se pak dozvěděla, že jí pomlouvají, že právě všechno sežere na těch návštěvách a tak, ale jako co, když to nabízejí, tak se nestyďte a sněste to všechno. Ale jako někdy... Cože? No, ne, včera ne, ale jindy jo. No... No, ale někdy to bylo už jako hodně na hraně, že opravdu to by se to dalo připodobnit záchvatu. No, takže včera to bylo dobrý, tak jsem ráda a já se teda budu hlásit zase později. Jupi, já jsem to dala dneska na první dobrou, no, protože není jiná možnost, musíme jít. Jupi! Tak my přijíždíme, to se takhle skloňuje. Nebo ne? My přijíždíme, ty neumíš mluvit? Neumím mluvit. My přijíždíme, my tam za chvíli budeme a držím tady klahev, ale to je dobrý pozadí, nebo spíše pobočí. Pobočí, no a jak řekneš pozadí, když je to vedle tebe, pobočí, ne? Pobočí, ne. Pobočí, pobolívají mě oči, protože mi svítí slunko do očí. No, já taky nic nevidím, takže za chvilku budeme tam a... To je všechno. To je asi všechno. A měla jsem zbojnická placka, se to jmenuje? Zbojnická? Prostě taková placka se slaninou a sýrem. A já to úplně zbožňuju. A teď budeme mít asi řízek. Svíčkovou nebo řízek. Takže já si myslím, že úplně super na hubnutí. Je, mně se odráží ta lahev. Obličej, to je hezký. Tak jo, tak já už končím. Tak, sbíráme jablíčka, já jsem teda ještě neutrhla ani jedno, ale jdeme tam na zelené, já mám radši zelené, protože ty jsou takové kyselejší. Ani není nějaká velká zima, na tom sluníčku je fakt teplo. Vody ty jsou rozkošné, takové malinké. To se mi líbí, já jsem vlastně asi nikdy netrhala jabka. Jo? Jo? Hážu, jo? Jste se trefím. Počkej. Thank you.
Si říkám, že něco natočím a koukám se na ten nos. To je jak v létě. My jsme na cestě do Prahy, já jsem teda docela dost unavená a vůbec se mi nechce nic. Absolutně nic, ani natáčet se mi nechce dneska. Ale řekla jsem si, že jsem vynechala jeden den, takže pár vteřin natočím. Jinak to bylo fajn, ale fakt se těším, až se dneska vyspím pořádně, protože přece jenom, když jsem někde jinde, tak se nevyspím tak dobře jako doma. Prostě to tak je. Nějak mi ten mozek nejede. Vůbec. Odmítá, takže to je asi vše. Tak my jsme se včera večer vrátili do Prahy a 3hodinovou cestu jsme jeli snad 5 hodin, protože byly kolony. Po příjezdu jsme si zašli na večeři do Mekáče, já jsem měla Big Maca s hranolkama a měla jsem fakt totální hlad, protože jsem jedla naposledy na oběd. Ani jsme nečekali, že se vrátíme takhle pozdě. Ale co bych chtěla říct k tomu víkendu. Samozřejmě to jídlo nebylo nějak ideální, jedla jsem to, co mi kde dali a hlavně jsme byli na návštěvě ještě s dědou i babičkou, ještě u tety a tam byly samé dobrůdky, takže zobání a tak. No a já jsem dneska nad tím takhle přemýšlela, protože je to šílené, jak jsem to třeba měla dříve a jak to mám dneska a je mi jasné, že spoustu lidí s tímhle bojuje. Já jsem třeba tak nějak normálně jedla, vůbec jsem se nepřejídala, na návštěvě jsem ale jako zobala, takže už tak nějak jsem měla dost, už jsem věděla, že jako už jako nemám úplně hlad, už jsem se chystala, že trošku přibrzdím s tím zobáním. No a najednou teta přinesla těstoviny s tím, že je to její nový recept a že moc chce, aby jsme to ochutnali a prostě každému z nás dala úplně regulérní porci a já jsem přitom vlastně neměla už žádný hlad. A v téhle chvíli, to je přesně ono, jo, já jsem si to teda dala, už jsem jako nechtěla, ale říkala jsem si, tak kurně, tak přece to zkusím a řeknu jí, jaký ten recept je a tak. No a dříve bych s tím měla šílené problémy, měla bych výčitky. Tak já jsem teďka nemohla asi hodinu natáčet, protože se mi zaplnila paměť v telefonu, do toho se mi ten telefon vybil. Tak to video bude asi hodně pozdě, protože zase to teďka musím rychle dotočit, pak teprve se stříhat. Ach jo, se mnou. Dneska se mi moc nedaří, fakt toho mám hrozně moc a nestíhám nic. No kde jsem skončila? Tam, že vlastně jsem dostala to jídlo od té tety, nejenom já, a ona úplně rozzářená, protože se vyžívá ve vaření, zkouší pořád nové recepty, je to její velké hobby. A chtěla, ať to zkusíme, a chtěla slyšet, jaké to je. No a já bych dříve z toho teda měla výčitky,
a říkala bych si, pane bože, vždyť už jsem jedla dneska hodně, už jsem tady zobala na návštěvě a teď jsem tady snědla velkou porci těstovin s nějakým sýrem, takže kalorická bomba a úplně bych byla prostě v háji z toho a dopadlo by to tak, že bych si pak řekla, že už je to jedno a začala bych do sebe bez hlavě cpát další věci a prostě už to měla ty výčitky a řekla bych si, že to fakt nemá smysl a bylo by mi pomalu do breku, že to prostě nikdy nemůžu dát, protože prostě ten svět je tak strašně zlý a neumožní mi, abych jako zhubla. Já to teď trošku přeháním, ale jo, já jsem tady tyhle pocity měla, i takové jako zoufalství jsem z toho prožívala, protože jsem vždycky chtěla zhubnout a pak byla nějaká návštěva a něco se mi nepodařilo tak, jak jsem chtěla a takhle nejde žít, takhle opravdu nejde žít a chtěla jsem vám říct, že jestli bych měla výčitky z toho, že jsem si tam to jídlo dala, tak v té chvíli bych měla ten problém a taky jsem ho dříve měla. Neříkám, že teď už žádný problém s jídlem nemám, samozřejmě mám, ale myslím si, že tohle je to největší psycho, protože pokud vám není vyloženě zlé a nepozvracíte se z toho, jo, že už prostě jste totálně přejezení, tak je to úplně normální si to jídlo dát a zkusit to prostě, jasně, nemusela jsem to sníst celé třeba, tak jako jo, ale prostě není v pohodě říct, ne, já si už nemůžu dát, protože já už jsem snědla tady 2000 kalorií, nebo já nevím kolik a já už prostě nesmím, jo, a mít z toho úplně takový ten strach, to je blbost. A většina z nás si myslím, že to prostě dokáže sníst, když není úplně přejezená, nejsme nemocní a nevím co, tak prostě i když nám takhle někdo donese nějakou porci, tak to prostě dáme a není nám z toho zle, takže tak no, tak to jsem chtěla říct a myslím si, že je strašně důležité o tomhle mluvit, protože se fakt obávám, že s tím bojuje velká spousta lidí a že mají z jídla strach. Já jsem i dříve dělala nějaké videa o tom, že je špatné mít strach z jídla a přesně tohleto uvažování, které jsem teď popsala a kterým jsem trpěla, tak značí poruchu příjmu potravy. Já je sice nemám nastudované odborně prozatím, ale tohle můžu s jistotou říct, že takhle to je. Takže já jsem třeba strašně vděčná za to, že prostě je to úplně někde jinde dneska, jo. A já jsem se ze srandy zvážila předtím, než jsme tam jeli, to bylo v pátek, to jsem měla 99 kilo rovných, takže to bylo i o půl kila méně než to poslední vážení a dneska teda ráno jsem měla 100,1, úplně jako předpokládaná věc, jo, jakože po víkendu budu mít víc. No a dříve bych si řekla, takže já jsem se začala snažit hubnout a vlastně jsem nezhubla skoro nic, mám dole vlastně jenom 2 kila, nebo já teďka nevím, kolik to vychází, jo, a už bych měla z toho prostě trauma, vyprdla bych se na to, začala bych se přežírat třeba i z toho, že jsem na sebe nasraná, že jsem jako něco nedokázala a takovéhle věci, ale to je totální kravina. A já to v sobě mám tady ty myšlenky, já mě tady někdo psal, že nemám disciplínu nebo něco takového, já mám takovou disciplínu, že si to neumíte představit, jako když chci, když na to přijde, samozřejmě v něčem jsem úplný lampl, ale co se týká třeba ty diplomky, tak větší disciplína nebyla možná, to bylo prostě o zdraví, jo, ale v tomhle to prostě není normální, není normální, abychom měli disciplínu od rána do večera prostě a byli na sebe tvrdí a neměli se rádi a jako to je špatně. A to už opravdu hraničí s nějakýma poruchama a co se týká tady jídla, tak prostě to není v pohodě. A jestli něčím takovým trpíte, tak se aspoň zkuste nad tím třeba zamyslet a zkuste s tím pracovat, vyhledat nějaké odborníky. No, takže to jsem chtěla rozebrat, protože mi to přijde strašně důležité. Jinak teda jako co se týče té mojí váhy, tak mám teda, když si to bere dneska takhle podle tohoto, což je samozřejmě blbost, ale jako pravidla jsou pravidla, takhle jsem si je nastavila, takže je to plus 600 gramů. Teď jsem nevěděla vůbec. No, takže teď zase plánuju chodit na procházky, dokonce jsem udělala výzvu na Instagramu ujdi 150 km za listopad, určitě ji tady dám, můžete se přidat, ať už na Instagramu nebo soukromně, aniž byste to nějak zveřejňovali.
Můžu vám poslat i tabulku, pokud byste si chtěli psát, kolik kilometrů jste ušli. Ještě poslední věc, já bych tady ráda uzavřela to, o čem jsem hodně v tomto videu mluvila. A přečtu kousek příspěvku od Lukáše Roubíka, který je, si myslím, uznávaný odborník na výživu a má co dočinění s kulturistikou. On v tom příspěvku píše, že by chtěl být nejsilnější a nejsvalnatější ve svém životě a mít tak poprvé 100 kilo. Ale pak tady taky píše, na jaře bych to ale postupně rád vyrýsoval na hmotnost lehce přes 90 kilo, protože je sice hezké být mohutný, ale kila navíc jsou hodně znát. Na horách se více zadýchávám a silový trénink s pro mě vysokými váhami mi občas nedělá dobře na srdce. Jak člověk musí s těžkou váhou na dřepu a mrtvém tahu striktně zadržovat při opakování dech. Takže se už zase pak těším na jiný styl tréninku, včetně cvičení venku ve sněhu a budování lepší vytrvalosti a kondice. Takže i tady tento odborník na výživu uznává, že není ta nadváha úplně v pohodě, i když je z velké části ve svalech. Já vím, že to víte všichni, ale prostě mě to nedá, protože když mi jsou někteří schopni napsat, že to nemůžu srovnávat s obezitou, tak já jsem fakt musela a musela jsem se opakovat, protože ano, můžu to srovnávat s obezitou. V určitých ohledech můžu. Tak tím bych to fakt uzavřela. Mě to prostě vytočilo, mě to vytáčí hlavně u těch paní, které vypadají, že jsou už v nějakém pokročilejším věku ve smyslu, že to nejsou malé děti nebo nějaké mladionké holky. A jako přijde mi, že by měly mít už dost rozumu na to, aby prostě měly to kritické myšlení a aby hnusně nepsali na internetu jiným lidem. Protože si myslím, že tím opravdu můžou hodně ublížit a jestli to dělají i ve svém soukromém životě, tak mě to bolí o to víc. Asi s tím nic neudělám, ale na druhou stranu si myslím, že je důležité o tom mluvit. Takže to už by bylo fakt všechno. Děkuji, že jste se dívali na moje video. Pokud jste ho dokoukali až sem, tak si toho strašně moc vážím. A budu moc ráda, když moje video lajknete, klidně i dislajknete. Já zase čekám tu vlnu dětí z D-Life TV, kteří se rozhodli, že mi budou hromadně dislajkovat video a komentovat je nějakým tím broken. Nevím, co to přesně, jako vím, že to znamená zlomený, ale nevím, co přesně to znamená v tomto kontextu, to je jedno. Ale tak aspoň mám komentáře pod videem, to je taky hezký. Nezapomeňte dát také odběr mého kanálu a když tak si dát i upozornění a zapnout si zvoneček, aby se vám zobrazovalo, že jsem zveřejnila nové video, protože já to takhle mám, že někdy neděle, někdy pondělí. Budu se fakt snažit tu neděli, ale radši nechci slibovat jeden konkrétní čas, protože bych to pak třeba nemusela zvládat. Tak jo, tak se mějte krásně, doufám, že budete koukat i příště a ahoj!